Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího partu naší Let's Play série na hru Assassin's Creed 3. Díky za podporu minulého dílu, moc si toho vážím, každopádně pokračujeme tam, kde jsme včera skončili a jedeme tady s Connorem na další mise, takže užívejte a už se doopravdy blížíme, čím dál tím víc ukončení této série. Každopádně jsem si od toho domu trošku přiběhl, abych nezdržoval každopádně. Teď se hodíme rovnou interakci. Jo, jasně. Tady, co to je? Jo. To je zase do toho domu, každopádně my chceme... Či co? OK, v nějaké bitvě. Jo, poroste blokádu a tak dále, no jo. Však my to známe. Počkejte, já neslyším má zvuky. WTF, OK. Doufám, že to je teda v pořádku, ale proč se neslyšet teďko zvuky? To teďko úplně nevím. OK. Každopádně minulý díl se vám hodně líbil, i když týden jsem nevydal video, no. Promised me a fleet beyond compare and a captain without fear. Instead, I find myself greeted by one old ship in a boy in costume. Okay, to bude zase nějaká lodní bitva. I promise we are all you need, Admiral. I doubt this very much, but beggars do not choose. And the ships I require? They are yours, provided we survive this. And what would you have me do? Hold the bay while I engage the main fleet. Should any British ships dare approach, destroy them. They must be kept from Yorktown. Dobře. Ano, kapitáne. Jdeme potápět lodičky. Já doufám, že aspoň nějakou potopím. Nejspíš s mojima skillama to The World of Ships, tak to úplně nevím. Když já to nikdy nehrál. Tak. Máme porazit teda blokádu. Tady máme nějaký to, jo, půjde do bitvy se svými spojenci, což jsou tady ty dva, myslím. Asi jo. Tam byly to. Volitelný. Ne, nevolitelný, prostě kolik mají životu oni. Jo. Jaký Marseil. Okay, Saint Esprit. Dobře. To nevidím, takže tak. Já nevidím. Jestli ty... Prostě náhodně to... Já vidím úplný hovno, když se mi to... Náhodně to... Počkejte, já... Vůbec nevím teda, já se musím rozkoukat vůbec, je docela, takhle po týdnu docela těžký jakože točit. Neboli vůbec něco komentovat, jo, jakož, mně to teď úplně nejde. Prdele, čím se z toho kryju? A nevím, čím se kryju. Nazerníkem. Pardon. Neškodně cíle, jasně. Jako teďko normálně vypadám jak Hayston v tom klobuku. Tak, dávej pozor. Dobře, tady úplně nikoho nestrefím. Plné plachty. Chceme. Dobře, tady namíříme teda na tuto malinkou lodičku, nebo tuto sakra je. Ne! Prdele! To nebyl můj spojenec. Navíc to bylo ještě červený. To je fakt inteligent tohleto.
Tohle je můj spojenec. Ty tam nedostřelím. To je tak strašně pomalý. Musím najít to, já to mám teda furt namířený, ale já se potřebuju k ním tak nějak dostat, že jo. Tak, teď střílej! No, stejně jsme to netrefili do hajzlu. Musím střílet tady to. Stejně jsme se taky netrefili. Bože. To se vám prostě stane po týdenní přestávce. Po netočení Assassinu. Vůbec nevíte, že jo, co máte dělat. Ale okej. Máme zatím 9 zneškodněných. Z 13. To je super. Tak, už 10. Už se nám to tady potápí dobře. Dobře. Poslední. To je sakra. Je to nebylo moc příjemné. Že já to tady. Já nemůžu teď dělat. Dobré. Můžete se zvedat. Sakra, ona se točí ale kolem mě. Nějaký útes mi zastavil, ale přetočil. Ale to byla nějaká loď naše. Jsem velice rád. Poslední loď. Máme to. Loyalistická flotila je potopená. To je jiná přestřelka. Okay. Cože? Už je jich tady až tak. Tak jednu nám teda potopili, ale to nás nezastraší. Teda mě jo, ale Conora ne. Ten furt chce se pomstit to. Charosovi. Ne. Opět to rovně. Tak ten se do toho vyjede. Tak, palbe. Výborně. Proč jste nemířil na tu loď? Dobré. Potopili. Tak, potopíme teďko tady tu. Oj, aspoň byl rád, že? Tak, sakra. No. Ale že do mě teďko narazil jako fakt hodně, ale potopili jsme jí. Ne, nepotopili. Masakra, výdrž. Ono to má výdrž tohle. Jsem vysvěl docela brzo. Střívaj. A už má tak 3/4 za sebou. Tak ještě tady dvě prostě potřebuju. Doufám, že nebude žádný autosu. Super. Tak. To jsem docela teda zbytečně, ale mi se to takhle pohybuje blbě. O co je furt? Furt mě tady, no. Náš kamarád tady už chytává. Trošku. Jinakší to. To je ostřejný. To by mohlo trošku aspoň.
No, něco to možná poškodilo, ale nevím. To je pořádné to tady válka. Je peklo normálně na zemi. To nevím, jestli úplně střelil, ale... Jo, střelil se to. Výborně tak dal ten bolí. Tady už nic nepotápím takhle krásně. Tak toto můžeme. Jo, teď máme. To je nějaký nákladní to. Jo, takhle. My mají tady nějaký to. Slabě největší. No vidíš to. Takhle se mi to líbí více. To umí úplně hovno. Jako já. Střel do moře jen tak. Ne, to jsem se netrhl do toho místa. No to takhle potopí, že jo, rychle. Ale musím se nejdřív vůbec trefit, protože se mi takhle nejíbe furt. Per. To tady má slabinu? Nebo to aspoň takhle nevypadá, to je tak, jak jsme ji nepotopili ještě. Ještě jsme ji nepotopili, co mi jako děláš si ze mě srandu nebo co? Super. Asi pět děl nebo kolik jsem do něj vystřelil, ok. To je smrtelná loď. Stejně jako moje. Každopádně přežili jsme jenom dva. Dobře, ok. Pokračujeme prostě. Byl nějaký jenom přesun, ale ok. Sledujte se k dalšímu střetu. Ukaž mi, kde je další peklo. Co to? No, tak náš kamarád už ve střetu nebude. Není to nepřátel spolu. No, tak to bude taky sranda. Super. Na tohleto jsem se doopravdy těšil, až budu zase první já. Já taky mám úplně nejlepší život, jo. Where are our blasted reinforcements? They will come. We must hold the bay until they do. Oh, this is madness. You're alone and we're without reinforcements. No je to bláznost, já taky nechápu Connora. Ej, furt nevidím, ale. Tam se... Ježišmarja. Nejděte nepřátel. To je tamhle ta. No to je tamhle ta. Tam... Já jsem si nevšiml, proč. No tak to má jinou salvu. Já to myslím, že se měl stát. Jo, my se musíme na ní nalodit. Tak jedem. Musíme do nich nalodit. Musíme se na ní nalodit. To sakra, fakt. Už neumím dneska mluvit dneska nějak. Zajímavé. Tak. Ber. Tak, tohle je moje loď. Tohle to je tvoje loď. Já jdu tady fajtit. Protože to velice pro mě
Dobré, najděte kapitána lodi, on neutíká tam. Tak. Tady už mi to asi úplně nebude ukazovat, tak... Jo, tak furt mi to tady bude ukazovat, jo. OK. Nevadí. Ne! Já chtěl tamhle na druhou stranu, to je ty plavčici mi sereo. To je divná posádka, která nemá vůbec nic skoro. Já potřebuji spíš kapitána, než vás. Kapitán je tamhle. Co to? Co to sakra, on tam prostě spadl do moře, kam on, to je takový vůl. To je takový vůl. Mě tam stál, já jsem chtěl po něm potom zautočit, jakože ho tam skopnul a on tam, on už se na to prostě vysral. Takže tam spadl sám. Dobře, ale nikdo mi tady nechce plně pomoct, to tak vypadá. Že tady Connor všechno bude muset to zvládnout sám. Takže tak. Všichni kamarádi se na mě vysrali, takže to. Všichni si tam valej na ty lodi. Prdel, ale nepřijdou mi pomoct. Kamu, kolik vás tady sakra je? Tam jste mohli za ním skočit. Byl to váš kamera, nová seru. Pokud to nějak přeběhnu dobře, tak to bude prostě jenom tady to. Ale no tak, tamhle je. Jako fakt. Já chci zabít jeho, ne vás. Jsem je u prdele. Už mi sereš tamhle ten. Počkej, já ho to prostě. Počkáte, já to udělám jednoduše prostě. Neudělám jednoduše. Vyzkoušíme tu dýmovnici, já nevím vůbec, jak se to používá. Takhle. No tak to bylo jednoduchý. Proč jsem to nepoužil dřív? To je jednoduché pak. Takhle se ničí lodě. Nadera. No krásně mi to zrušilo FPS, ale okej. Okay. Okej, okay, on se docela nezná teda Connor, ale... Jo, asi musíme vypadnout z lodi. On má to jenom 4, 3, 2, 1, teď. Jiný Batman teda. To je jináčí Batman. Tak to už jsou spojenci, ne? To je jak měli dorazit asi. Okay, vypadl se mi zvuk, super. Dobré. They say you took down that man of war all alone. Perhaps Lafayette did not exaggerate when he spoke of your abilities. As promised, my ships are yours to command. What do you require? Five of them must enter New York's harbor flying British flags. Wait, wait. I thought you might need some pirates killed or goods transported, and instead, you asked for us to, what, shell New York? No. Of course not. Ah.
Only part of it. Explain yourself. I mean to infiltrate Fort George, but it is too well guarded. Cannon fire will breach its walls and scatter its guards. And a ship that flies the French flag could never get near it. You understand, then? Not at all. But a promise is a promise, even when made to a lunatic. I will light a signal fire when it is time for you to attack. Vous l'avez entendu, récupérez leurs drapeaux qu'on puisse les accrocher. Allez, vite! Výborně. Lodní bitvu máme teda za sebou, teďko budeme ještě odstřelovat New York, nebo aspoň tu část, kde je, že jo, Charles Lee a tady ty templáři. Takže tak. Jsem zvědavej teda na tuto misi, co bude v tom New Yorku, ale nechám se překvapit. Hello, Connor. Welcome back. Nazdar. Is everything in place? Oui, Lafayette waits for you inside the tunnel beneath the city. Výborně. Náš parťák Assassin to všechno zvládl udělat, každopádně mise se odehrává tady. Značku nemůžeme si tam nějak to, protože já neotevírám. Já nic za kamerou nedělám, takže tak. Ani si neotevírám ty orlí pohledy a tady to. Jo, vyvod, výtržnost, to je dobré. Ale nás zajímá spíše úkol, že tady ukradneme koně, protože... A nebudu to střílet, jelikož tady máme rovnou teda toho koně. No, chtěl jsem to střihnout a nechám to tak, je to jenom 300 metrů. Nějak zvládneme. Každopádně včera jsem se na to natáčení cítil teda o hodně líp než dneska. Nevím, čím to bylo, ale dneska úplně nevím, proč koktám dneska hrozně. Každopádně mise dneska byla docela dobrá dneska, ale no zase se opakuje. Já nevím, proč se opakuju, sakra. Spíš. To možná to potom týdnu. OK. Uhni. Ještě 150 metrů. Nechci vyvolávat tady výtržnosti, proč to jsou samý výtržnosti. Tak. Bez toho já nevím, kde jsem. A OK. Se sedni, prosím. Tak, já se ještě na něco musím podívat. Že bych si ještě někam zašel. Počkejte chvíli. Počkejte. To je bedna. Pouliční prodejce, já potřebuji k němu, takže já to zatím střihnu a uvidíme se až pak. Tak jo, jsem zpátky a pokračujeme, jenom jsem si šel zakoupit něco do obchodu, každopádně. To je trošku něco jinak, každopádně není to nic novýho, jen jsem si šel něco dokoupit a trošku vylepšit. Tak, špatně nás zajímá hlavně tato mise, do které nevím, jak se leze. Bude tady ze zádu, samozřejmě. Jo, to je tady to. Už vím, kam půjdeme. Tak. Zase nějaký kratší loading, že jo, kratší. Jo, to jsme zase v tom podzemí, New Yorkském. Tady už jsme chodili, že ano. Tak se to tady projdeme ještě znova. Úplně nevím kam. Jo, umístit značku. Děkuju. Tak, kudy? Se tudy? Jo, tudy. Já si to úplně už nepamatuju. Vypadá to, že jdeme správně.
to byl? Tam někdo zase mluví? Já to slyším, jo. Teďko už to bylo jenom na začátku něco. Že jsem to tam neslyšel, ale... Jo, to jsou tohle ti, já už jsem se myslel, že tady jsou jakože templáři. No. Ok, neposlouchejte mě radši. Connor! This tunnel will take you into the military district. And the Admiral? He waits for you to light the signal. And then the strike begins. Oui. We'll be there as well. Tak naštvaný kuchař je tady zpátky a s tím přichází naštvaný Connor. Což je nejlepší věc, která nás tady v Assassin's Creed 3 může potkat. Nejlepší parta. Jo, jsme zase ve východní části. Tak, teď ten jde na půlnoční to, odpočinek, dá si chléba, tak ty jedeš dolů, dobře, tak přehoupni se, zapalte signální oheň, oheň jdeme zapálit, jo, za 2 minuty, no, jakože je to jenom 100 metrů, takže bych to tak nějak mohl dát, ale bude spíš problém v tom, že tady budou určitě stráže, kterými úplně rádi mít nebudou. Tak, toto si nepřeskočím. Jo, to přeskočíme. Jak pán... Ne, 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 ne. No tak to je super. Ne, nechte se odehnout, no tak to je taky super, a já to nějak přeskaču. Narychlo, aby to tak nějak nemuseli vědět, ale... No. No to je docela jedno. Ne, dobrý, on si zachytil o žebřík. Super. Tak, my to probodneme. Aby neudělal větší rozruch, než tady je. Já nevěděl, že to nepřeskočím. Ježišmarja. Toto můžu přeskočit. Možná... Ne, to nepřeskočím, to přeskočím jedině z tady z toho. Tak. Ne! Vysrači, já to musím dát znova, protože o to jinak nepůjde, oni do mě budou tady furt šít. Dokud mě nezabijou, takže tak no. Ale nebojte, my to tady ještě dokončíme. Tak. Tady toho máme mrtvýho. Tak, každopádně teď si musíme dávat pozor na tamhle ty dole. Což bude taky sranda. Jelikož jich není málo. Jo, tady to už přeskočím. Tamhle ten bude spíš problém. Ne. Co to sakra bylo? Jo, počkej, my to vlastně můžeme vzít tady. Počkej. Tak když to přeskočím tady, tady, jako tady, tudy, tady, tak to bude jednodušší. Tak. Teď půjdeme. To je jedno, že mi teď odhalí asi už. Tak, tudy půjdeme, tudy půjdeme, tudy. Tak, krása. Už na to, že teďko mě už budou vědět, že ano. Nevadí. Tak, já to tady teda vezmu rychlo. Zatím mi teda úplně neodhalili, jako... Vidí, že tu někdo pobíhá, ale neví, jakože stoprocentně. Tak.
Ten taky už neví nic. Tak. Sakra, tady tam jsou ale stráži, to bude taky problém. Oni... něco určitě budou tušit. Ten problém. Tak, doufám, že se mi nevšimnou. Dobře, nevšimli se mě. Pojď se ještě blíž. Jo, správně. Takhle jsem ty tady chtěl. Pojď sem. No pojď sem, kamaráde. Tak. Tady ten úplně asi... mě už nepotřebuje, tak já ho nepotřebuju taky, abych chcípl. Ne, ne, ale my nepotřebujeme, aby nás aspoň ani odhalil, jo? Connore. Ne. Zalez tam zpátky, výborně. Tyho, to byl ofous. Jelej, ale nahoru, rychleji, rychleji běž. Chlapče běž, chlapče běž, chlapče běž. Prdele. Jelej. No tak, to jako si musíš vybírat, tam nedoskočíš. No, Connor je takový vyběračnej. Tak, jdeme zapálit. Signál kouřovi. Aby začal odpalovat hradby. Aby započala panika. OK, tak on si řekne, aby to. Ty krása. Zabijte Charlesa Lea. Lea. Bez tady s tím to, Connorem velice snadné, když je totálně to. Takhle zhulený. No, když si vezmeme jeho, kde žil, takže jo, musel mít kvalitní špeky. Já to nemyslím na břiše. To ten, u něho pěkně to, jakože... on se pěkně zasral, to jo. On teda řekne, odstřelujte New York. Ale sám to, na to doplatil docela. Where are you, Charles? God. A sakra. Tak vypadá to, že Charles nebude první. Já si pamatuju moc dobře misi tady tu. Give me Lee. Impossible. He is the promise of a better future. A sheep in a shepherd. He has been dismissed and censured. He can do nothing for you now. A temporary setback. He will be restored. Jak chceš, hejtne. Jak chceš. Dobře, tak toto hejfna tady vidíte v tutej sérii už naposled. Hejfna už tady vypadá to, že už to vzdal a chce s náma to dodělat. Tak, to je docela to. Co dobrý souboj zatím. A bude velice dlouhý, jelikož když jsem se koukal třeba na Agrala, který to dělal docela dlouho. Vím, že on je ve stejném skoro to,
jako já, ve stejné kondici. Tak kámo, ale on je docela jako to, on docela vydrží jako. Tak pojď. Tak kámo. Bej jiné, teď se mi ani neukazují, že ty vykřičníky. Tak, narvit to do sudu. Jak opilec, když tady jsme oba dva opilí. Že on, jo, nám to i píšou, že on je docela jako, že potřebuje být to. On musí být někde jako, že nějakých to, no. Ok, tak nás zabil docela rychle. Musíme ho dostat k tím, jakože, třeba k těm sudům a tak dále. Prostě tam, kde ho můžeme nejvíce zranit. Tak pojď, tady je sud, tak to tam narveš, když tak. Jo, výborně. Tak. První zranění. Teď se musíme dostat k dalšímu sudu, který je hned tady. Tak pojď, narvi to tam. Výborně. Další. Tady je hned vedle něj další sud, tak jdeme rovnou k němu. No tady i flašky můžeme používat. To je docela dobré. A on už nám dává trošku. Tak. Tady to narvi. Cože to je takhle rychlý? Vypadá to, že jo? Tak, vypadá to, že mezi nás padlo dělo. Nejspíš. No tak už ho musíme dodělat. Surrender. And I will spare you. Those words. I'm not about to die. You fare no better. Even when your kind appears to triumph, still we rise again. And you know why? It's because the Order is born of a realization. We require no creed, no indoctrination by desperate old men. All we need is that the world be as it is. Is why the temples will never be destroyed. No jo. Týpka, který ho znáte od prvního dílu, s kterým jste hráli vůbec, tak je mrtvej prostě. To je hodně dobré. Načasované teda. Nemohl tady být jako. Don't think I've any intention of caressing your cheek and saying I was wrong. A Connor to takhle jako. I will not weep. To dělal, no. And wonder what might have been. Chtěl je všechno pro sebe. Chtěl je, že jo, ovládnout celý New York a měli pod rukou i Boston, který jsme to osvobodili. Courage. All noble qualities. I should have killed you long ago. A Connorův otec prostě takhle musel zemřít, no. Haytham doesn't have the amulet anymore. But the temple's still sending data. There must be more to the story. Only one way to find out. Tak. Nejspíš se za chvíli podíváme opět za Desmondem, aby jsme našli konečně ten klíč. Konečně.
který má, úplně teda nevím kdo, teďko, jsem trošku zamotaný, jak řekli, že to sekvence byla dokončená. Jedenáctka, která trvala půl hodiny. Půl hodiny trvala. Jedenáctá sekvence. Oh. My father is dead. Teďko už vypadá lépe. Lépe vypadáš. I see now why ours is an eternal war. For each piece taken from the board, another is placed upon it. Back and forth we go. Across the world. Across the ages. Jo, teďko už se maže. Jdeme zabít Charlesa Lea. People need me now more than ever. I must stop the Templars. Teď jsme pravý asasín. I will kill Charles Lee. Nádhera. Uno bombastico. Dobře. Jako teďko ke konci je to fakt jakože hustý, jako fakt jakože drsný. Že aspoň vidíte, že Connor se s nikým jako úplně nemaže, no, ale že jo, Hayden se nemazal už vůbec. Ten prostě zabil a ani nechtěl nic říct pomalu. A Connor tak jako, není žádný srab. Nepozoruj, jo. Tak jo, dámy a pánové, příští díl bude nejspíš poslední, takže bude trvat nejspíš hodinu, takže fakt jakože dlouho bude trvat a chtěl bych to příště už dotočit, což znamená, že to tady ale už ukončíme, protože se na to musím připravit, jsem nějaký zakoktaný, dám si něco k pití a tak dále a vrhnu se na poslední sekvenci v Assassin's Creed 3 a příště už se koukneme prostě na novou sérii. Ale musíme nejdřív dotočit poslední epizodu tady toho Assassina. Každopádně, budu rád za like, odběr, koment, sdílejte toto video, koukněte na můj Instagram, pokud chcete. A uvidíme se u posledního dílu Assassin's Creed 3. Zatím, čego!